Krásné ráno i ode mne, je rovných 6 hodin středa ráno a já vám přináším nejčerstvější zprávy. Pojďme na ně. Pražští kriminalisté po několika měsíčním pátrání zadrželi skupinu nebezpečných násilníků, kteří přepadávali ženy. Jeden z nich, teprve 18-letý mladík, se přitom choval tak brutálně, že to překvapilo i samotné policisty. Nově otevřený obchvat Třemošné u Plzně se zřejmě zavírat nebude. Místní žádali protihlukové stěny, dosáhli i předběžného soudního opatření a tady zákazu silnici užívat. A sdružení ale nakonec chce vzít žalobu zpět. Na pastvině nedaleko Opavy napadl chovný bík svého ošetřovatele. Zvíře vážilo téměř tunu a způsobilo muži zranění tak vážná, že teď v nemocnici bojuje o život. Celníci na ruzínském letiště odhalili největší zásilku kokainu v posledních několika měsících. Do Čechy propašovala 27-letá řekyně. Hodnota drogy byla vyčíslena na 6 milionů korun. Evropský policejní úřad rozbil mezinárodní gang podvodníků. Skupina skopírovala více než 15 000 platebních karet a způsobila škodu za 1,2 miliardy korun. Králíci nám trošku předznamenali, že na řadě je sport, ale pojďme už skutečně na ten opravdový. Českému fotbalu se vstup do nové sezóny povedl. Ligový šampion z Plzně zahájil bitvu o peníze a prestiž a ve druhém předkole Ligy mistrů zničil v arménském Jerevanu místní Pioniky jednoznačně 4-0. Dní volna se znovu rozjela Tour de France, už bez Rusa Alexandra Kolobněva, prvního dopingového hříšníka, kterého stáje Kaťuša okamžitě propustila. Tak první ranní televizní noviny máme za sebou. Já vám přeji nádherné ráno a na viděnou se těším opět za půl hodinky. Krásné ráno. Krásné ráno, já vás vítám u dalších ranních televizních novin a začínáme důlním neštěstím. V jednom z karvinských dolů došlo včera k silnému otřesu. V tu dobu tam byly dva lidé, jeden z nich zemřel, druhý je v nemocnici. Další útok na strážníka, který vyústil v policejní honičku, se odehrál v Chomutově. Teprve 21-letý mladík blokoval strážníkům vjezd. Když ho chtěli zkontrolovat, začal na ně autem najíždět. Těhotnou ženu v 8. měsíci těhotenství se pokusil v Hradci Králové znásilnit 49-letý muž. Byla na procházce, navíc ještě s dítětem v kočárku. Naštěstí se ale dokázala ubránit. Jen těžko pochopitelným způsobem se někdo zbavil 6 právě narozených štěňat. Nacpal je do batohu a nechal v jednom obchodě v Chebu. Pejskové naštěstí skončili v záchranné stanici v Tachově. Zda ale mají všichni vyhráno, zatím není jasné. Evropský policejní úřad rozbil mezinárodní gang podvodníků. Skupina skopírovala více než 15 000 platebních karet a způsobila škodu za 1,2 miliardy korun. Tak a jsme u sportu. Českému fotbalu se vstup do nové sezóny povedl. Ligový šampion z Plzně zahájil bitvu o peníze a prestiž a ve druhém předkole Ligy mistrů zničil v arménském Jerevanu místní Pioniky jednoznačně 4-0. Fantastický moment přinesla soutěž pálkařů při All-Star Game v baseballové MLB. Jeden z homranů totiž zamířil přímo do bazénku pro VIP hosty. Tak ode mě je to prozatím vše. Já ještě prozradím, že za malou chvíli se podíváme, jak nám to jezdí na silnicích. No a vám k tomu přeji nádherné středeční ráno. 7 hodin, já vás vítám u ranních televizních novin a začínáme jednou aktuální zprávou. Pražští policisté museli ráno střílet na řidiče, který svojí zběsilou jízdou ohrožoval ostatní účastníky silničního provozu. Po divoké automobilové honičce nakonec policisté muže před chvílí dopadli. Na místě je náš redaktor Jaroslav Kasnar a toho se teď ptám. Jardo, dobré ráno, co se přesně stalo a ví se, proč ten muž ujížděl před... Tolik zprávy, já vás pozvu na pohádku Pepka Námořníka, který dnes bude hledat píšťalku, ale krásné počasí to hledal Michal Jančaříka, já myslím, že našel, poslechněte si to. A tolik zprávy, já se dívám do scénáře, co nás čeká dál, podíváme se na silnice s Michalem, no a taky si budeme povídat o českých kempech. Tak si to nenechte ujít a já vám k tomu přeji nádherné ráno. To je ode mě prozatím vše a já vám ještě prozradím, že pokud se taky chystáte na kolo a třeba přes noc někam do přírody a budete potřebovat spacák, tak se určitě dívejte dál, protože vám poradíme, jaký spacák se vybrat, abyste nenaletěli a aby se vám v něm co nejlépe spinkalo. Já vám k tomu přeji nádherné ráno. No a tahle perlička tak ta udělala absolutní tečku za dnešními ranními televizními novinami. Já vás na další zpravodajskou relaci a na nově zvu na 17. hodinu, kdy pro vás máme připraveny odpolední televizní noviny. Mějte nádherný celý den.